HDR magistr Vít Dočkal PhD, vedoucí projektové kanceláře a strategických projektů. Český institut informatiky, robotiky a kybernetiky CIRC ČVUT. V letech 2013 až 2017 byl vedoucí projektový manažer pro výstavbu CIRC. V letech 2015 až 2019 implementoval vlastní strategii startup rozvojových projektů CIRC. Od roku 2020 odstartoval strategii zařadit CIRC mezi evropskou elitu v oblasti umělé inteligence.